Ahoj lidi, já tam u mého prvního dílu Showcase Fidget a dáme si, tohle video se bude jmenovat Cech války a dáme si tam naší postavu. Ano. Dáme si ten cech hned po chvilce. No, jo, jdeme na něj. Koukneme si tam na to. Mi 11 je dobře dává. No, dobře von. A to nedal. No. Tak dáme si další. Efekt si to docela dává, jak vidíte. Podívám. Kdyby si to ještě dal, to by jsem ještě nemohl. On si to dal, no tak to je dobrý borec, no. Takový štígr. Minus. No, super. Vypadá to, jestli to podáme. Teď jdu já. A prd. Škoda. Co silnej. Kojda. Tak je dobrý jméno. A teď už si to, Iky už si to dal. Teď je. Teď jde Diesel. Se to pěkně podává tím. Au. Jdeme další. Aj, nepřežil. Automák. Automák je můj brácha, ten je dost dobrý. Ten si to hezky podá určitě. Já mu věřím. Si to podá. Dáme další, rozkneme to. Nebo se podíváme na tu poslední bitvu. Doufám. Pěkně. No. To nevypadá. Ajaj. Ojo. Má dost silný luk, mu ubírá docela dost. Super, ještě. Dobře, tak to dál. Vyhlas. Získali jsme 2019 zkušeností a 100 vyhlasů. Super. Takže, jestli byste chtěli do našeho cechu na světě 18, pište a komentujte. Takže já se s vámi loučím a možná se uvidíme u dalších videí, kde budeme točit různé věci. Naschledanou.